To znamená, že můžeme koupit instantně level 100 monitor. Ukaž mi, jak vypadá level 100 monitor. 3, 2, 1, hop. Oh, je tam YouTube a Twitch z obě dvě platformy, kde něco dělám. Těper, jak jsem řekl, jsou další vedené skoro jménem Room Clicker, což je ta, kterou jste mi doporučili, máte rád i Clicker hry, takže tuhle tu hru jste mi spamali do komentářů, já ji vůbec neznám, takže dneska se ani podíváme společně. Pokud ji neznáte, taky neznáte. Každopádně, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte nechat like, potom bude díky lajku, natočím pokračování co nejdřív. Každopádně, teďka už klikám na tlačítko play a jdeme se podívat, o co tady jde. Okay, tohle jsme my, to je simulátor mě, koukejte na to. Sedíte prostě na krabicích za nějakým rádoby počítačem, klikáte, abyste sbírali peníze, OK, kež by to bylo tak jednoduchý, že jo? A teďko potřebujeme se dostat nějakým lepším způsobem na nějaký pořádný peníze, OK? Teďko zatím můžeme vydělávat tím, že budeme klikat a tady můžeme za 30 dolarů si můžeme koupit lepší obrazovku. Level obrazovky, to nám dá za jednu vteřinu půlku dolaru na klik plus, takže koupíme další level tuhle tý obrazovky a budeme mít, ne, furt stejně, máme za vteřinu, OK, tuhle ta obrazovka vylepšuje jenom vydělávání za vteřinu, na klik máme furt jenom plus jedna, tady můžeme vylepšit zatím. Můžeme si koupit lepší židličku za 100 dolarů, až budeme mít, ale myslím, že aktuálně můžeme investovat do našeho monitoru. Každopádně každých 5 nebo 10 levelů se nám možná upgradeuje náš monitor i graficky, nejenom číslíčkama. Uvidíte, co tím myslím, pokud to nechápete. Každopádně máme tady den první, uvidíme za kolik dní se posuneme kam. OK, můžeme si koupit další level, 6. level tuhle toho monitoru. OK, vypadá to, že každý 10. level se posouváme pořádně někam v levelech. OK. Zdá se mi to, že jsme vyměnili svoje kalhoty. Díky 7. levelu jsme si vylepšili kalhoty, nebo počkej, měl jsem modrý kalhoty předtím, teďko nevím, ale buď jsem změnil kalhoty, nebo jsem změnil pózu. Každopádně kupu už 8. level toho monitoru, už máme 4 bodíky za vteřinu, 4 dolary za vteřinu, chybí nám už jen 2 levely do 10. Podle mě 10. level už se nám vylepší naše obrazovka. Máme druhý den, koupíme si další level, předposlední, už za chvíli jenom jeden a budeme mít i vzhledový upgrade našeho monitoru. Podle mě už to bude teďko. OK, 3, 2, 1, kolik to stojí? 150, OK, 140, 150, kupujeme další level, bum, je to tam, koukejte na to, máme dokonce už i bednu k tomu a vypadá to jako ten starý dobrý monitor. Máme jako modrou tady to místečko máme modrý a vylepšilo se extrémně. Teď máme 20 za vteřinu. To je super. OK, můžeme koupit jako gauč, level 1, level 2. Opět to, na čem sedíme, jsou krabice a na čem máme ten komp, takže potřebujeme trochu vylepšit. Aktuálně vylepšíme svoji sedačku, akorát potřebujeme asi 10. level opět. 10. level bude trochu náročnější. Každopádně jako gauč nám vylepšuje klikání, jako vyděláváme jedním klikem 4 dolary, takže by to mělo být o dost rychlejší. Vyděláváme 20 za vteřinu, 5 na jeden klik a každým levelem se to posouvá dál, takže teď máme už 5. level gauče a jede to krásně. OK, další, co můžeme vylepšovat, bude potom stůl, který je tady upřímně taky fakt špatný. A ten nám zvyšuje opět pasivní příjem. A potom sluchátka si můžeme koupit a budeme se moc posouvat dál a dál. OK, jsem připravený. Nejdřív, ale postupně. OK, budeme kupovat to nejlevnější, co můžeme zrovna koupit. Teď můžeme vylepšit trochu ten stůl, abychom měli za vteřinu lepší výdělky. Ale myslím si, že za chvilku můžeme vylepšit normálně gauč. Máme 6 na jeden klik, to je super. OK, stůl další level, krása. 759 nás to jako stálo, vylepšit si gauč na level 6. Uvidíme, kolik bude stát vylepšit gauč na level 10, protože tam už potom se změní i graficky a budeme mít mnohem větší upgrade, ale bude to asi náročný teď. Okay, máme 1000 dolarů, poprvé máme u sebe 1000 dolarů, můžeme koupit další level našeho gauče, máme na klik už plus 8, což jsou docela velký peníze, když můžu klikat tolikrát o vteřinu. OK, stůl každopádně vylepšujeme taky. A ten stůl je levnější než naše sedačka dokonce. Koukejte na to, teďko stojí stůl 900 a sedačka 1700. Takže asi nejdřív máme level 10 stůl a potom až klikání. OK, kupujeme předposlední level stolu. A chvíli nám jeden jediný level a upgrade se nám i graficky, takže jdeme na to. 1200 dolarů to stojí. 3, 2, 1, teď máme na to. Koukejte na to, upgrade. Už to vypadá jako normální setup. Jakby ten monitor je furt hodně špatný a sedíme na krabici, ale posouváme se, OK, a to je důležitý. Máme 120 bodíků za vteřinu, což je úplně parádně, díky tomu bychom se měli posunout i na tom sedadle co nejrychlejší. Každopádně můžeme si koupit první level sluchátek za 1500, to je levnější mnohem než ten gauč. Takže první sluchátka už se nám pomalu ale jistě rýsujou. OK, 9. level gauče, máme ho koupený. Poslední level gauče stojí 4000. Je to sakra hodně, ale vyplatí se to asi koupit, takže dolašetříme a jdeme to vyzkoušet a schválně, kolik nám to dá plus na klikání. Máme aktuálně plus 10 na klik. Když koupíme ten gauč za 4000, který vylepšuje klikání, mohl by nám dát třeba takových 30 na klik. To by bylo tak fair podle mě. Ukáž? Bum, máme to. O, to nám vylepšilo úplně krásně židli. Vypadá jako dobrá židle už a vyděláváme 54 na jeden klik. OK, to je parádní, takže během chviličky podle mě jsme na nových sluchátkách. Za 2000 už upgradeujeme, tak. Další věc po sluchátkách, co můžeme pořídit, je tady ten nějaký kód.
nějaký čárový kód, asi nejlevnější, ten je za 10 tisíc. Ok, uvidíme, jak dlouho bude trvat naše 30 tisíc. Každopádně vylepšíme znova sluchátka, máme už 200 za vteřinu, 54 na klik a fakt tam ty peníze lítají hodně rychle, ok? Očividně 10 tisíc nebude žádný problém. Každopádně nejdřív vlastně naše tříme na další level, teda další level, na 10. level těch sluchátek, aby se ukázali i graficky teda na naší hlavě, abychom si vylepšili svůj pokoj i takhle. Ok, stojí to už 6 tisíc. 6 tisíc stojí nový sluchátka, ale chybí už jenom dva levely, takže to už do našetříme. A uvidíme, jak tady vypadá v této hře. OK, jdem na to. 6 tisíc, 7 tisíc, kupujeme nový sluchátka a poslední stojí 8 tisíc, což by neměl být už velký problém, když máme 300 za vteřinu a 54 na klik, takže vyděláme fakt hodně rychle penízky. 7 tisíc, 8 tisíc a kupujeme sluchátka. Ukáž? To jsou jenom normálně pecky zatím, vidíte, tady malinká čárka jenom. Skoro nejsou vidět zatím, OK, to nevadí. Každopádně přidám to hodně za vteřinu. Máme 700 za vteřinu díky tomu, dohromady 828. Kupujeme první level tady toho generátoru, který nám zvyšuje klikání o nějaký násobky, nechápu, jak to funguje, ale vypadá to, že se posouváme. A už to vidím, čím víckrát kliknu, tím více mi zvýší moje výdělky za vteřinu. Vidíte, tady máme 4600, já párkrát zaklikám a ono se to furt zvyšuje. Čím víckrát jsem klikl za tuhle hru, čím víc jsem vydělal za klikání, tím víc mám za vteřinu, to je super, ok, můžeme uzratit tady další peníze do tohohle a uvidíme, co nám to udělá do reálného světa, protože vůbec netuším, co to má být pořád. Každopádně stojí to 35 tisíc na jedno vylepšení. Teďko, OK, máme level 8, mám na klikání furt 54, ale za vteřinu už mám přes 2,5 tisíce a furt se to zvyšuje, čím víc klikám, tím více to zvyšuje, což je parádní. OK, už 2700 se to zvýšilo, za 42 tisíc kupujeme 9. level, předposlední level, který potřebujeme. Tady jsem koupil další level něčeho a to vypadá jako okno, že si vylepšíme okno. Nevím, k čemu potřebuješ jako správný gamer vylepšovat okno, ale v pohodě. 51 tisíc, máme 10. level, tuto čarový okoru, který nevím, co dělá. Bum, je to tam, máme obrázek na stěně. Pěkně, upgrade našeho pokoje. Každopádně úplně jsem zapomněl na to, že bych mohl vylepšit ostatní věci na vyšší level než je 10, na třeba level 20, si vylepšíme monitor level 20 a podle mě se neposune. Ok, level 25, zkusíme level 25 monitor, 3, 2, 1, hop, je to tam. Koukejte na to, to už vypadá moderně, to vypadá hodně pěkně, máme hezký úzký monitor, krásnou bednu. Level 25 furt je levnej na vylepšování, takže můžeme zkusit level 30, nebo 35, ukáž. Další level 35, nic, tak 40, 3, 2, 1, raz, dva, nic, takhle bylo 50 asi. Ok, level 50 už je hodně drahý. Jeden level stojí 30 tisíc. Každopádně kupujeme teďko level 50. Bum! O, už to vypadá skoro jak z roku 2019, si myslím. Facebook tady vidíte, moc pěkný. Ok, vylepšíme si i židli, která bude trochu dražší, ale na level 25 se dostaneme ještě. Ok, 3, 2, 1, hop. Ok, dřevěná židle, nic moc zatím. Stůl si zkusíme vylepšit na level 25. Mě zajímá, jaký dostaneme. Ok, taky dřevěný, to je docela špatný, upřímně. Čeká jsem něco víc. Ok, level 50. Židle asi jen tak nedáme, stůl asi taky ne, ale zainvestoval jsem do nich, mám jako 15 000 za vteřinu a 800 penízků na jeden klik, což je sakra dobrý. Sluchátka asi taky nedostaneme někam vejš, co můžeme dostat někam vejš co nejdřív. Vypadá to, že to okno, zkusíme sluchátka na level 25, ok, level 25 sluchátka zvládnem, 3, 2, 1, chci normální sluchátka, jako mám teďko tady v reálu. Ukáž, jeden level chybí, jeden jediný level chybí, 80 000, bum, už máme normální přes hlavu, ok. Teďko zkusíme vylepšit tady na level 10, to okno, v čem vylepšíme okno. Jak bude vypadat líp okno? Vyděláváme 30 000 za vteřinu, už to je parádní. Chci vidět náš pokoj v plné kráse, v plné parádě, ok. 128 000, 3, 2, 1, hop. Kolik světla teďko sem pouštíme do nic, to je docela nebezpečný pro takovýhle hardcore gamery, jako jsme my, ok. Tady je hudba teďko, hudba nám násobí to, co vyděláme nějakým způsobem. Nevím, jak to násobí, ale opět je to něco jako ten čárový kód tady. Ok, můžeme zkusit vylepšit stůl na level 50. Chybí mi 9 levelů a jeden level stojí 140 tisíc. My bychom měli vydělat co nej docela rychle, protože vyděláváme 4 tisíc za vteřinu a klikáme za tisícovku za vteřinu, teda za vteřinu za jeden klik. To znamená, že 5 levelů bychom mohli našetřit. OK, jdeme na to. Zkusíme vydělat první milion v kuse. Máme teprve den 13. Za 13 dní jsme vydělali tolik peněz už. To je dost dobrý. OK, chybí nám dva levely, které budou dohromady stát tak 700 tisíc. Takže našetříme 700 tisíc a jdeme to koupit. 400 tisíc, to jde to hodně rychle, OK. Dejme tomu, že stihnu kliknout za vteřinu třeba tak pětkrát aspoň. Takže máme 45 tisíc za vteřinu. Bum, bum, je to tam nový stůl, který už je o dost modernější opět. Takovýhle bílej, uhlazenější. No a vyděláváme mnohem víc teďko za vteřinu díky tomu samozřejmě. Okay, můžeme trochu vylepšit ten gauč a s tím se asi na level 50 nedostaneme jen tak. Ale ten gauč vylepšuje klikání.
klikání, což je super, protože klikání můžu taky vydělat hodně peněz, když se budu snažit, budu klikat hodně, tak to je účinnější než to za vteřinu. OK. Koupíme další asi to. Koupíme další hudbu hudbu, aby nás to násobilo. Další generátory můžeme koupit, ty jsou jako levný oproti tomu, kolik vyděláváme. Tak. Okno vylepšíme, protože to je prostě levný teďko. Sluchátka samozřejmě můžeme vylepšovat. Monitor můžeme ještě hodně vylepšit na to, že už je na vysokém levelu. Tak furt je levný. Monitor je furt levný, to je zajímavý. OK, čarový kód mi chybí 6 levelů do levelu 25. Chci tam si jenom kromě něco nového, nebo tady za milion, za tisíc tisíců, což je milion dolarů, můžeme koupit tady nějakou divnou poličku první level, který nám dává bodíky za vteřinu. Není to vůbec výhodný kupovat aktuálně, ale je to nejsilnější, je to nejdražší věc, co v té hře můžeme aktuálně si pořídit. OK, takže uvidíme, jestli to bude k něčemu. Každopádně máme milion, můžeme si pořídit další upgrade našeho gauče a myslím si, že nám chybí jeden jediný level, správně, jeden jediný level na level 50, 3, 2, 1, hop, lepší židle, už je kolečková, točící, taková základní, furt to není to, co mám já, ale je dost v pohodě, já mám na jeden klik, mám 9 tisíc a za vteřinu mám 100 tisíc, OK, to bude vydělávání hodně rychle. Dáme sluchátka na level 50, nebo co dáme dřív kam? Asi ten čarový kód dáme dřív na level 25, ukáž, chybí nám 3 levely, je to tam, poslední level, bum, máme nový obrázek tady doma, což je krásný. Mě by zajímalo, jaký další level je obrazovky toho monitoru, podle mě tak 75 nebo až 100, OK, 75, 3, 2, 1, hop, 75 to není, takže to bude pravděpodobně 100 a tam se asi nedostane, protože už upgrade stojí 700 tisíc, ale vyděláváme 300 tisíc za vteřinu, což je sakra hodně, kvůli tam to, kolik vyděláváme, to je šílený, vyděláváme fakt neskutečné částky, co to sakra je, my jsme hned na milionu, my už se skoro ani nezasekneme na nějakých tisících, my rovnou skáčeme vždycky na miliony, pak chybím 15 levelů toho monitoru, zkusíme si vylepšit ty sluchátka, neměl by problém někdo na level 50, nebo co by bylo levnější, možná dát na level 10 tady tu hudbu a uvidíme, co nám udělá s výdělkama, OK, level 10 je tam, co novýho tady máme, teď jsem přehlídl, co nám novýho přibylo, co novýho se tady ukázalo, díky té hudbě, já to nevidím, je tady něco novýho, to nevím, každopádně máme klikání mnohem silnější teďko, o 6000 silnější klikání, ta hudba vydělává taky klikání, stejně jako gauč, to je super, OK, co dalšího můžeme vylepšit nejlevnějšího, možná tady to okýnko, to okno vylepšíme na level 25, úplně v pohodě, koukejte na to, záclona krásná, a další budou asi ty sluchátka už, no ty jsou hodně drahé, ty stojí přes milion, všechno stojí přes milion skoro tady už teďko, what the fuck, OK, stůl je nejlevnější aktuálně, zainvestujeme do stolu, další level stolu je až na level 100, což je sakra daleko, takže nejbližší asi bude tady ta hudba nejlevnější na jakýkoliv upgrade, ale všechno už to je hrozně drahý, OK, sluchátka, poslední level sluchátek, 3, 2, 1, hop, to je ono, už máme ladící sluchátka k počítači i k židli, level 50, tady všechny věci vpravo už jsou žlutý, to znamená, že jsou na hodně vysokém levelu, tady furt ta jedna polička je na level 1 a nikam ji neposouvá, mohl bych ji hodit na level 10, pokud to nebude moc drahý, máme level 6, 7, 8, 9 a další upgrade stojí 5 milionů, ale na 6 vyděláváme hrozně moc, takže kupujeme novou poličku k sobě do pokoje, máme 4 miliony za vteřinu vyděláváme, aha, tak to už není problém koupit skoro nic, koukejte, kolik vyděláváme za vteřinu, co to sakra je, 5,5 milionů, OK, to znamená, že můžeme koupit instantně level 100 monitor, ukažme, jak vypadá level 100 monitor, 3, 2, 1, hop, je tam YouTube a Twitch, z obě dvě platformy, kde něco dělám, koukejte na ten NASA PC, to je maximální level, nebo ne, není to maximální level, asi, vypadá to, že můžeme ještě někam dál, ale jako vypadá to už krásně, tohle to je vysněný setup, který chceš, OK, vylepšíme si i stůl na level 100, na to nemáme peníze, OK, nemáme na to peníze, pardon, nevylepšíme, tak gauč zkusíme vylepšit na level 100, taky nic, OK, všechno se nám nějak, tak nějak zasekne, takže vylepšíme aspoň tady ten čárový kód na level 50, aby neměl být problém, OK, čárový kód level 50, 3, 2, 1, hop, je tam, co na mýho nápady bylo, nevidím nic prostě, přehydl jsem to asi, bohužel, OK, okno si vylepšíme na level 50, máme opět větší a modernější okno, vylepšíme si hudbu, koukejte, kolik vyděláme za vteřinu, OK, hudba level 25, vyděláváme 45 milionů za vteřinu, to za sakra je, to je šílenost, 115 milionů za vteřinu a na jeden klik mám 17 milionů, máme 1 bilion penízků, kam se dostáváme, do jakých částek se sakra dostáváme, nemám tušení, vylepšíme si trochu sluchátka a těžko říct, který upgrade je nejbliž, sluchátka level 100, sluchátka level 100 máme, jsou úplně zlatý, krása, tím pádem si můžeme zkusit vylepšit i ten stůl, protože vyděláváme fakt strašně velký peníze, stůl level 100 je taky ze zlata, židle level 100 bude taky ze zlata pravděpodobně, že jo, ukáž, hledat 3, 4, 5, hop, to je moje židle, víte, to je moje židle, tu je ta červená, akorát mám teda modrou, ale je to přesně ta, kterou mám já, OK, vylepšíme si poličku level 25, máme postel, konečně máme kde spát, už bylo na čase, OK, těžko říct, pravděpodobně tady budou další levely upgradeu, každopádně to si můžeme ukázat asi v dalších dílech, zkusím tady dát level 100 čarovýho kódu, zvládnu tu nebo na tohle máme ještě málo peněz, takže bohužel level 100 nábytek si ještě neukážem, tu je ta hra, i když vypadá, že už jsme ji dohráli, jsme se dostali daleko, tak furt, podle mě tady je dost contentu na to, abychom se podívali na další díl, takže
nebo chcete vidět pokračování, nezapomeňte nechat like, pokud budete 1000 likeů, protože pokračování co nejdřív, OK? Záleží jen na vás. Každopádně ještě jednou, pokud se vám videokoliv můžete nechat like, tady takže bude na kanál, nebo ještě nemáte prac tlačítko, odebírat a pomoci se mu takhle, tak takže videokoliv můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám něco společně, a třeba hru si můžete zahrát společně, to je ten YouTuber simulátor, se mi velice líbil, takže doufám, že je vám. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více, mě můžete přijít na Twitch, LOLkenter, kde skoro každý den mimo úterka streamujeme, plus minus 8 hodin, se nás moc těšit. Každopádně ještě moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo, za pár hodin, u Radši Verika, sám se budu těšit, mě to zatím krásně a na skle!